Romano, ty to děláš doopravdy. Pojď, chceš ještě jedno letadílko? Pojď ještě jednou, naposled, pojď. Já? No, já tě ještě chci zvednout. Ale ty zase to je všecko lese. Lese. Ne, u páji to bylo letadílko, u tebe to byla vzducholoď. Pojď. Ještě jedno, se mi bude žát srandu, tak tě kopnu do hlavy. A mně je to jedno. Už jsme to sice jednou dělali, ale... Ježiš, držíš? Nebočkej. Ježiš, vyjde špatně. Ty lezeš. Já jsem na tebe šla blbě, tak? No. Tak. Tak. No. Drž se. Jedeme. No. Dobrý. Dobrý. Já se bolím. No, už nemám sílu už. Já se nedivím. Strašně to na nohy. Tak snídaně se pohla. Tak. Se u toho člověk aspoň zadýchá. Je to příjemný, ne? To byla ta naše holubička, víš? Pojď, já tě zkusím dát. Já si dám páju. Já mám to, pojď, já mám páju, ty tři chleby. Pojď, mě nedáš. Já tě dám, když jsem dala Vlada, dám tebe. Pojď, já mám ty tři chleby. Já dala jsem Vlada. Já mám tři chleby. Pojď, pájo. No to tak růžo. To pojď tady. Tam mi rozhážeš postel. Ježíš. Já jsem si spravil tam to. Tam běž. No hele, ale ona má sílu, do ní bys to neřekla, zkus to. Au, no, teď nevím. Já se budu zjít rozvásu. Já to budu hlídat, když spadneš na tamtu stranu, tak je to to. Já budu tady, kdyby znamená. Nebo se ti nevyhodím až do toho. Ona má sílu. No pojď. No, to cítím, já nevím. No mám sílu. Já tě budu hlídat tady. Neboj, tak hoď tam, jo. No, šup na hru. Dívej se. Má? Ty kokos, dobrý. Ty kokos, pozor, padáš. Ještě jednou, to je dobré, to se mi líbí. Já už nemůžu, ale to se mi líbí, tak pojď. Ona to dobře propne, no. Jakmile je vyrovnaná, tak je to dobrý. Těžký. To už nemáš sílu. Tak. Mám. Ona ještě naskočila blbě. Tak počkej. Tak. A tak. Ona jak se narovná, tak je to pak dobrý, vidíš? No tak. Už padá. No ale já jsem ti teď chtěla tam dát, no. A ty bys vedla z Romanu asi nevím. Pojď, já ti vezmu vodu. Ne, já mám tři chleby. Já to chci. Zkus to. Ale já to ze sebe vyhodím. Já mám ale ty už teď konci se malinko tak záda. Si sedneš si. Sedneš si. Já nevím. Sedneš si mi na nohy. Sedneš si mi na nohy ze zadu. Já jak na tebe slíknu, mám 100 kilo. No, sedneš si mi ze zadu na nohy. Řekl, že nemůžu, tak asi neslítnem. No, ale jako pozor. No, opři se. Budeme cvičit. Jedna, dva. No, tak to. Ten slyšel, jak ti to cuplo. Ty bys zvedla, nebo ne? Já nevím. Pojď sednout, já s malo budu cvičit. Počkej, ona tě zvedne, jestli tě ona s malo zvedne. Jo. Tak. No, tak to se taky cvičí, že, na ty nohy. No, tady a máš sedej, větší sedej. Zátěž teď. Jedna, dva. Ježiš, ale křupeš pořádně. Tři. Čtyři. A sedni si pořádně, paní. Jo. Klidně. No, jestli ho zvedneš. Pět. Takže zvedla tebe. Ty vole, to super. Tak já jsem jí pomáhal. Tak to je to koleno, co mám v prčicích. Sedm. Já už ji rozválcuju. Nerozválcuješ, ale dala jsem to. A tak zastavte mi zadky, já do vás budu kopat. Takhle, jak v těch filmech. Pojď, já to zkusím. Já zkusu zvednout, jde. Ty vlasy jeho tady. Padám, no. Už línáš, pelicháš. No, víš, už mám na to věk. Počkej. A mě rupnou kalhoty, já to vím. To cítím. Tak. Já ti půjčím, mám ještě ty děravý. Zemolit celý den, vím ještě takové blbosti. No to mě napadlo, že jsme to dělali v malý. Tak to jsem zvědavý, jestli ho zvedneš. No. Pojď. Jo, a narovnej nohy, musíš jí pomoct. Typy. No, ona nenarovná, když narovnáš nohy, tak ona má... Ona tě dá, ale ty musíš... Zarazila špičky, mi zarazila do půl. Ona tě chce vyrovnat, ty musíš natáhnout ty nohy, abys byla vyrovnaná. Já vím, ale ty špičky, ty musíš mi je mít stejně, víš? Ano, ale musíš natáhnout nohy, nemůžeš takhle, protože ona ta síla se potom nerozloží. Já to chápu, ale když mi někdo dve špičky do svalu, dívej, tady mám mají svaly, šani. To máme jsou pod tím, oni jsou pod tím špekama. No, tak si to tam nějak dej. Počkej. Tak dělej, ona nebude mít sílu, jinak.
No. Ty přijdeš na jednu nos, stranu, no. Bez. No ty už jo. Pojď to zkusí. Mě nedáš. A, no nedám, no. A to ti rupne něco, to já vám z toho. No, dáš to poslední, ještě. Máš poslední kalhoty. Tak ještě má sílu, ne? A teď se snaží, jinak nebude mít sílu a potom už nepůjde to. Tak. No, vidíš? Dobrý, už jdeš nějak na jednu stranu. Růžo, ty se přivažuješ. Ty jdeš na tu stranu. Teď já ležím. No právě, ty jsi nějaká do šikma. Hej, ty máš vykloubené nohy, ne? Já se podívám. Já, musíš zkontrolovat. No. Ona mi tam na těch špičkách. To. Dobrý. Dobrý, to bychom... Já chci, vole. Růžo, můj prostý, jo. Ale jo, to bychom dali. Jo, dali bychom to. Je, promiň, nejsi zase tak těžká, není. Pojď, Vlado. Mě nedám. Dělej. Já mám si tři chleby. Kdyby o 10 kilo vyzále, o 30, dělej. 100. Takhle. A co jdeš dělat, když nohy nemáš? No, už jdu. Ty, tak to... Romano, musíš pomoct, no? Dej. Ale já tady mám port. Ale ty jsi moc daleko. Tak já jdu. Počkejte. To nedá. Já mám strach, že budeš mít kilo. Já mám strach. Ty vole. Můžu? No. Ježiš. Pojď! Záda. To dělá krak. Ale já bych tě zvedla, kámo. Já vím, ale mě to dělá krak. Bolí záda mu, tam to dělá krak. A navíc mám strach, aby se ti něco nestalo. Ale prosím tě. Ježišmarja. No. Ptákovina ale potěšilo, no, aspoň mě. S Růžou jsme to trénovali v malý ložnici. Jo? Jo. Počkej, abych nezapomněl, tyhle tepláky musím dát vyprav. Já už mám, ani už stíny už ani nemám. Už se nemám čím malovat. Já uvařím čaj, jo? My tady už nemáme toaletní papír. Hele, dej víc vody, já si dám ještě jeden černý. No, ale nemáme toaleťáky, jako. Vy máte ještě na dámským? Ne. Já na pánským trochu mám. No, tak to ti vem. No, to mi jasný. No, zrovna v chodě. Vlado, můžeš jít ve spodkách. No, já vím. Počkej. Ono zadeš prášit, jo, prášila. No, tak ono právě už není co, jako jo, ale to už taky řekni sama, že už nevíš, co máš. Vlado, já si tě zavolám za chvíli. Mám to hrozný, ty vlasy, dívej se, jak hřeby. Musím s tím pak něco udělat, abys to takhle neměl. Já si ještě teď nebo že chci jít do výřivky. Akorát tě poprosím, kdybys mi zamotala pak co? Jo. Hned? Ne, klidně se domaluj. Já si vyměním stejně tepláky, že jsou špinavý. Naschledanou.